Po kratší pauze vás vítám u Freeboxu. Dnes nás čekají zombíci, ale taky hrady a láva. Dnešní díl bude tak trochu ve znamení zombíků. Nutný důvod k tomu nepotřebujeme. Vždy člověka potěší, když si může užít trochu té zábavy s chodícími mrtvolami. Tato hra navíc celé téma podává naprosto odlehčeně a na nic si nehraje. Prostě usednete za volant a vydáte se přejíždět zombíky. Za to samozřejmě máte body. Do toho plníte úkoly a sbíráte zbraně, takže vaše ničení bude ještě efektivnější. Dnešní druhá zombie hra sama sebe chápe mnohem vážněji. V tutoriálu jste svědky začátku apokalypsy, která vypukla na jedné výletní lodi. Brzy se ale rozšíří do celého světa a vy ve svém bombardéru budete mít co dělat, abyste přežili. Náplní většiny misí je totiž ochrana vojáků nebo civilistů před hordami nemrtvých nepřátel. V novém světě však zombíci nejsou tím jediným problémem. Pokud vám pohled na hnící maso nedělá dvakrát dobře, můžete zkusit něco mnohem jednoduššího a barevnějšího. V této hře se snažíte šplhat na vrchol hradu, ze kterého se pak odpálíte jako dílová koule. Důvod zatím raději nehledejte. Po cestě vás samozřejmě čeká řada překážek, jako jsou vyjíždějící čepele, kapající kyselina nebo další pasti. Ketchup pokračuje ve zpracovávání aktuálních trendů. Nedávno to byl fidget spinner. Dnes pro nás oživují dětskou hru Země láva, která je z nějakého důvodu na internetu populární. Ve hře tedy běžíte nekonečným pokojem, skáčete po nábytku a čas od času se podlaha promění v lávu, které se nesmíte ani dotknout. Samozřejmě tu nechybí odemykání nových postav. U té lávy alespoň tuším, oč jde. Fidget spinner, to jde stále mimo mě.